Jest minut po deváté hodině přeji dobré dopoledne dnešního stradio žurnálu je jedním z nejuznávanějších znalců života amazonských indiánů. Více než 45 let podniká cesty k odloučeným a současnou civilizací takřka nedotčeným lidem. A ta pana je jeho indiánské jméno ukmené z etnické skupiny Javalapity. U Kofánu v Ekvádoru dostali jméno a alespoň doufám, že to říkám dobře, Měslave Zelený, dobrý den. Dobrý den, a racho? A racho? což znamená stařešina rezavých vřešťanů a v Peru na řece Madre de Dios u jednoho z kmenů i čahý oši, bílá opice. Správně. <laughs> Mislav Zelený, etnolog, spisovatel, vítejte ve studiu, dobrý den. Dobrý den, také přeji všem. Které z těch men považujete za nejpřilehavější? Je to bílá opice, je to list zelené palmy, anebo stařešina rezavým hřešťan? Eh, tak jako všechno má svůj důvod, všechno z něčeho vzniklo. Eh, za všechno jsem velice rád a vždycky tam, kde jsem, jsem tím, jak oni mě oslovují. Takže samozřejmě před deseti dny jsem se vrátil z Peru, takže samozřejmě jsem naplněný tím i čahy oši, protože tím je oslovovali i páni profesoři na Univerzitě San Marcos v Limě. Takže v Limě vám říkali bílá opice. Aniž by to mělo jaké, jakékoliv jiné konotace. Ne, samozřejmě, to je... <laughs> Bylo vám 75, vlastně 670 let. Měl jste nedávno úraz páteře. Proč vás ta džungle znovu a znovu vtáhne zpátky? No, protože já tam mám povinnosti, já tam mám povinnosti, já mám e, povinnost se vracet k ním. Já to prostě v sobě cítím, že já tam musím jít, protože e, oni na mě čekají. A jsou vždycky nadšení, sice to není vidět, samozřejmě, že jsem e, na ně nezapomněl, že s nimi soucítím, e, že jsem s nimi, e, že jim chci že s nimi chci spolužít tu chvíli, každý okamžik. A za to oni jsou šťastní, protože oni mají plný zuby těch bělochů, kteří se tam potloukají, nebo kteří jako turisté přijdou a pak zase zmizí. To mi řekl krásně náčelník Bolívar u Kofánu, no my jsme rádi, že se vrátil. A to je pro mě obrovské ocenění. A takže já i k těmhle těm jsem se po 640 letech letos vrátil. A bylo to, jako kdybych tam byl včera. A to je to nádherné. <laughs> Proč se Indiáni neloučí? Já nevím, já se jich na to neptám. Já jsem už dávno jsem ztratil tu odvahu, protože oni to nemají rádi. Vždycky mi říkají, pozoruj a dívej se. E, nikde žádní indiáni nevyjadřují emoce. Je to v tom, že nevyjadřují emoce. Oni to mají v sobě jakože neděkují a neprosí, takže se ne nemávají, nevědí, co to je mávat. Že jo? Takže to jsou věci, na které si každý musí, kdo tam jezdí, zvyknout. Já jsem se na to zvyknul a je to tak. Eseche se jmenuje ten kmen na řece Madre de Dios. Ano. Když se člověk po 640 jako Bílá Opice, pardon, to je indiánské jméno, vrátí. Tehdy jste s nimi žil 7 měsíců, napsal ano. jste tam i diplomovou práci ve španělštině. Poznají vás po 640 letech? No jako, jako kdybych tam byl včera. Fakt? No a auto úplně, e, jako všichni ty, ty moji e, vrstevníci, jako zcela v pohodě, že úplně fantastický. Takže ten čas plyne jinak. A e, kde teď žije ta komunita? Žije na stále stejném místě? Pořád místě. Na stejné místě. Žije ve, ve, vesnici, ve městě, je v to vesni, Je to vesnička v Pralese, je to vesnička v Pralese několik hodin od, od Puerto Maldonado hlavního města. Jak si vám takovou vesničku představit? Kde se, v čem se tam žije? Spí, jsou, bydlí. tam chyše, jsou tam chyše, jedna chyše vedle druhý. Samozřejmě je tam na náš na naše poměry je tam trošku co oni ten vztah samozřejmě k těm plastům bohužel nemají, že jo. Takže samozřejmě ty nákupy, které dělají, tak se to takhle tam ukazuje, že to ty pitlíky tam poletují, což je jako tragický pohled, což je pohled prostě té naší civilizace, která se tam také otiskla. Mm -hmm. Takže jak se to změnilo za těch 640 let, co jste tam nebyl? V podstatě se to moc nezměnilo. Mně přibyly jenom pitlíky. Přibyli on pitlíky mobil? a přibyli lidi, že jo, protože byl tam, nebo ještě stále je tam můj velký přítel Cezar Joháje, syn šamana Filipa Joháje, který byl velice, jak se to řekne, fertilní, že jo, měl teda hodně, spou hodně dětí, měl pět manželek, že jo. Eh, některý současně, některý následně, že jo, některý ukarát, některý... A v těch indiánských kulturách to nevadí? Prostě pět manželek? Ne, to čím víc, tím líp, protože manželky jsou o od toho, aby byly děti, že jo. Jasně. Eh, no, vy jste s tím Čezarem chtěl mluvit, ale v nějakou chvíli jste vyjádřil zklamání, protože já mám vaše zápisky, že vlastně se nesetkáte, tak jak jste se nakonec potkal? No, jako on žije někde jinde, že jo? on žije někde jinde, kam se neměl šanci se dostat ale já jsem ho tak chtěl se s ním e, setkat a on zřejmě také, takže najednou, jednou se e, ráno objevil u mé hamaky a, a začali jsme si povídat. U vaší hamaky v té původní vesnici svojí. V ano, hamaky. ano, tam, kde jsem byl, po, pověsil jsem si hamaku u Lucia, to je jeho syna, jednoho ze sedmnácti synů a dcer a, a najednou se tam objevil a mně se zatajil dech a on začal povídat nějaký mýtus, který mi tenkrát nedopověděl, nevím. A, a, a tak jsme se zapovídali do toho, jak to bylo, jak to je. A bylo to nádherné. Ale byl tam takový okamžik, když já jsem ukázal fotografii jeho tatínka, tak najednou on jakoby skoprněl, stvrdnul a jako prkno začal padat na zem. A já ho zachytil a on říkal i čaj oši, já umírám, což byl pro mě dramatický okamžik. Já jsem ho zvednul ještě s pomocí další a řekl, kde pak, ty nezemřeš, ty jsi silný. On se pak utřepal a v pohodě a pak jsme to probírali s tím jeho synem a on říkal, to bylo pro něj tak emocionální šok, když si přišel ty po 640 letech a ještě viděl fotografii tátu. svého tatínka, tak za ním chtěl odejít. A tu fotografii jste mu dal, anebo on ji nepotřebuje? Pro ně je důležité to, ne, co se tam on ne... stalo. Ne, já jsem ji dal ostatním, ale on ji jako by nepotřeboval. Ne, on pak jako zase zmizel. Pak jako jak přišel, tak odešel. To je jako... A, a najednou nebyl. Kolik mu bylo? 80, jako, jako 84 let a jenom si mě postěžoval že už nemá žádné děti. jakože už to zrovna nejde. A, a myslel to zcela vážně. A že je s další manželkou, jako kus dál, a když jsem se ptal, a proč že je tady, kde má tolik vnuků a pravnuků a všichni by se o něj starali a mají ho rádi, tak mi řekli, kde pak? On byl, s námi to tady nesnáší, to zvonění mobilu, to hučení televize, generátor, světla, motorky, smrad. Kde pak? To není jeho svět. On žije zpátky tam, sám, sám se o sebe stará s tou manželkou, sám rybolový, pěstuje maniok a je v přírodě, slyší papoušky a řev rezavých hřešťanů. Po 640 letech se vrátil dnešní host Mislav Zelený, etnolog a spisovatel k jednomu z indiánských kmenů v Peru na řece Madre de Dios. Já to schválně neopakuji to jméno, abych to nějak nepokazila. Vědeckou odezvu na svoji návštěvu, jestli jsem pochopila dobře, jste měl posléze až na univerzitě v Limě. Ano, já jsem jako netušil, co ta moje diplomka v tom Peru udělala. To je ta diplomka, kterou jste psal, psal před 640 lety ano. právě u toho kmene. Ano. A co udělala v limě? No prostě, ona vyšla ve španělštině, dostala se tady do Peru, je ve všech knihovnách a e, ta moje přítelkyně známá lingvistka, jako říká, ty musíš přijet do San Marcosu, všichni tě tady obdivují. Já se říká proč, jako co? Páni profesoři, tě chtějí poznat osobně a chtějí ti poděkovat za tu publikaci, protože to je vlastně první vědecká publikace z oblasti Madre de Dios. Protože tenkrát všichni jezdili na ukajali že jo, a Madre de Dios to bylo zapadlý kout Peru, tam se nikdo, tam o to nikdo neměl zájem. A proč jste tam jel vy? No, protože já mám rád zapadlé kouty. Moc jako jich tady není, ale dneska už ne. Já mám rád zapadly kouty, protože tam jako chci vidět něco jiného, něco vzdáleného naší civilizaci. A e, teď jsem si uvědomil, že opravdu tady potom ani pes neštěkne, ale tam jako byli tam američani, Němci, kteří už tam pracují 40 let, a říkali, ale vy jste byli první. A e, ta lingvistka mi napsala do své publikace, Děkujeme ti, že jsi nám, peruáncům, ukázal cestu. No to je pro mě obrovské ocenění, sice přišlo po 46 letech, ale opravdu e, to je lepší než doktorát. Mm -hmm. Řekněte mi, Mislava, nebo vysvětlete, co to znamená pačamama. Pačamama, tak to jsme zase v horách, v které zemi a u kterého kmene? To je, to je, po celých Andách prakticky. Všude, kde se mluví keč, kečujsky nebo kečuánsky, pačamama, to je, to je prostě, to je matka země, to je, tomu se tam všichni klaní, tomu všichni obětují, všichni to mají mm, ve svém, ve svém nitru. A když vy toto nemáte, tak se nemůžete nikdy s nimi spojit, nikdy vás nepřijmou, nikdy, vám nic neřeknou. A já jsem letos taky žil určitou dobu mezi kečuánci v horách vysoko 4000 tisíce a každý den jsem zažíval neobvyklé věci a všude mě přijali a spal jsem s nimi, žil, jed, pil, protože jsem pil z těch uslintaných prostě pohárů, že jo? neštítil jsem <laughs> se, že ale hlavně, když jsem poprvé dostal tu číču, nápoj z kukuřice, tak jsem vždycky ukápl na zem a řekl parapača mama. A v tu ránu jsem byl jejich, protože věděli, co se sluší a patří. Takže když já budu mít v sobě to vědomí, že existuje matka země, tak oni mě přijmou bez jakýchkoliv problémů, i když se neznám. Když budu jenom turistka, která přijede s poťákem a nic o tom neví, tak mám smůlu. No, jako ty turisti, oni nemají moc rádi. Samozřejmě to jsou davy a davy, které teď tam proudí do toho Peru. Každý chce vidět Machu Picchu, každý chce vidět Ojatán, Tavo To je prostě tragédie. Já, když jsem to viděl, tak já jsem utíkal, já jsem nikam nelez. Já jsem šel vždycky sám po kopcích a tam se se právě setkával s těmi indiány, že jo, krásně vymalovanými, ty dětičky, já je úplně zbožňuju, ty krásný oči, ty tvářičky, že jo, ty kukadla, že jo, jsem si připadal jak pedofil, nádherný a teďko <laughs> oni ty pončíčka, čepičky a tohle a pak do toho ty tance a já jsem zažil svatbu a bojový tance. Já jsem právě chtěla se zeptat, když jste zmínil, když jste mluvil o tom uh, kečuánském kmeni, tak vy jste zažil i ten tanec, kde se muži, protože to ano. je válečný tanec, byčují dlouhými růdkami. Ano. Jste se byčoval taky dlouhými ano, růdkami. Ano, já jsem se taky, a když jsem viděl, říkal, a nešetřil jste se? Ne, nešetřil. Já jsem byčoval a oni mě byčovali. To je prostě cesta, cesta cesta utrpení je cesta k poznání, že jo. A je to, je to pokora, je to vlastně jeden z darů té matce přírodě, že jo. A ten indián, když má pouť, k té krásné hoře Ausangate, aby se tam poklonil a poděkoval za vodu a za život, tak se předtím ty ukunku, to jsou ty kněží v maskách, v pončech, ty byčují a hlavně byčují ty novice, kteří tam poprvé přicházejí. Protože bolest je pokora právě Pokleknou před tou matkou Zemi. A tak jsem byl, náhodou jsem se setkal s těmi bojovými tanci, Kojo se to jmenuje, dali mi pončo, dali mi ty důdky a tak jsem s nimi tancoval hodiny a byčovaly. To jsme fakt se. trvá hodiny, ten tanec? To trvá hodiny. To znamená, bavíme se už o tom, že se člověk uvádí do určitého tranzu, třeba je to, i přes je to, ten tanec, je to, přes tu bolest je to, a tak je to, dále. Možný, ano, je to možné. A teď jsme tam, a do toho jako ten synkretismus nádherný tam nesli ty sochy těch svatých z té osady Maska, kde jsem pak zůstal, že jo? takže tam se pojí ta dávná minulost a ta současnost. Že jo? A tak se scházel několik kilometrů z těch hor, se scházel do tých její komunity Maska ke kostelu, a cestou se byčovalo, tancovalo a nesly se ty svatí. Takže pro etnologa vlastně velká radost, protože to, co už jinde je vidět jenom v muzeu, tak tam pořád Tato jede žije. a pořád to tak to A hlavně to dělají pro sebe. To je, to je to, co já rád zažívám. Ne, abych šel někde na představení, což tam je taky v kusku pro turisty, ale ne, tohle to je pro ně. To jsou tance pro ně, to jsou oběti pro ně, e, pití, e, svat, všechno. Pro a, to je na, a pak jsme přišli dolů a byl hodokvas a jedlo se a pilo se a vždycky jsem ukápl a jedl jsem ujuku, že jo, jedl jsem kamote, jedl jsem kozlečí maso, že jo, a byl jsem přijat jako jeden z hlavních hostů. Amazonský prales pořád hoří. I v současné době bylo to veliké téma o prázdninách. Vy jste byl v Amazonii a západní země mají čím dál tím větší obavy z následku. Jak to je to nějakým způsobem vnímáno v těch zemích, kde se to děje, nebo jsou takové části pralesa, kde nikdo neví o tom, co se děje ve zbytku? Bohužel většina obyvatel to vítá. Nesmíme si to zastírat, ale většina lidí taky. Pardon, zvol... indiáni vítají, že jim hoří, právě? Ne, ne, já mluvím o, o obyvatelích, ne o indiánech, jo. Já mluvím o těch kreolech, o běloších a podobně. O, o, o indiánech, ne. Indiáni si taky vypalují svoje lesy, samozřejmě, jo. Ale v určitém množství, jenom tak, aby cestou sukcese a znova zarostly, protože mají svoje políčka, že jo. Ale toto, to, co se děje, to je samozřejmě v prospěch. Latifundistů a dobytkářů a podobně. A je to, jak říká Bolsonaro a všichni prezidenti, je to v prospěch většiny. A většina si ho zvolila, a vážení přátelé, to je ta demokracie. A proto já říkám, k čertu s demokracií, protože ta je pro většinu a většina chce, chce mít dobře. Většina Brazilců ho zvolila, protože chce obsadit ty území, které mají indiáni, aby to bylo takzvaně v prospěch většiny. A většina, bohužel v té demokraci hraje roli a proto ta menšina vždycky bude zahubená, vždycky bude zničena a ta příroda bude s tím, protože většina bohužel má zájem, aby se pořádně najedlo, aby se mělo dobře a vidí pouze ty materiální výhody. A bude ta příroda zničená? No, když budeme touto cestou pokračovat, tak jako je to ta cesta ke zkáze, ke zkáze naší země. Protože my jako se chceme mít dobře, my jsme, my jsme predátoři chamtiví, my chceme pořád víc a víc dobývat a víc vytahovat z té země pro nás, pro náš prospěch. A proto já říkám, musíme být skromnější. To je jediná cesta záchrany země, být skromnější a neutrácet za každý blbosti nový a nový technologie. Vy jste mi teď během té návštěvy, nebo po té návštěvě vrátil, jste se před deseti dny líčil historku, jak vás jeden z kofánů zavedl ke stromu, kde měl svoje obřadní a rituální zbraně a řekl: Já jsem ten strom. A až ten strom zemře, tak já zemřu taky. Až dojde nakáceň toho stromu, nebo na požár, co to udělá s tím Indiánem? Ten zemře. Ten I, když, zemře. I když bude od toho stromu na hony vzdálen, bude to ten, vědět? Ten zemře. Ten je tak propojen, tak identifikován s tou matkou. To je matka příroda. Tak identifikován, že on, on zahyne. A on, on jako s tím počítá. Jako indiánce je člověk velice zvláštní. On prostě odejde na jiný eh, břeh řeky a bude žít jinde ve svých snech, ve svým se svými duchy, se svými zemřelými příbuznými. Prostě jako to bylo v Severní Americe, já odcházím. Tak si to tady, také to neřeknu, tak si to tady sežerte. Prostě já s vámi nemůžu být, já raději odcházím. Tak jako odchází Cezar od té civilizace, tak odejdou od všeho. A my jako pohltíme tu zemi, budeme mít radost, ale zničíme ji. Josef píše, jak se indiáni dívají na čas. Nedívají se, neberou ho, neexistuje. Takže nemají hodinky ani v těch vesnicích, kde už jste mluvil o tom, že jedou generátory, jsou a tam Ano, to již mají, ale to je právě bohužel ten vliv té naší civilizace, že? a tím nastávají ty generační problémy, protože ty mladí už umějí s tím hejbat, s těma počítačema, mobilama, ale ty staří zásadně odmítají, jako ten Sázar prostě raději odešel. Mm -hmm. To znamená, generační rozdíly, jak se na to ptá jiný z našich posluchačů, vidět jsou. Začínají. Díky, bohužel, naší civilizaci. Tady Jakub píše, Jakub píše kdy jste tam byl nejblíž smrti, proč nebo z jakého důvodu a okusil jste nějaký lektvar od šamana? Tak blízko smrti je tam člověk e, prakticky neustále, protože i oni jsou blízko smrti, oni ji tak nevnímají, tak já jsem ji také přestal vnímat. A lektvary, nemyslíte si, že pořád nějaké lektvary vyrábí. to jsou taky naše takové ty e, legrační názory. Máme asi názory. Ho, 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 hodně, hodně zkreslené představy. Velice zkreslené. Tam prostě jedí a pijou tedy vodu a když něco vyrábí, tak to je jednou za čas. Jednou za čas se namalují, jednou za čas si vezmou čelenku. Jinak chodí, dá se říct, civilně, vy jste nepoznali, co je indián a co je míšené. jo. Čili e, jako tam se třeba na horách pije číča, že jo? ale... To je, to je ten kukuřičný nápoj. To je ten no, takový mírně zkvašený kukuřičný nápoj, že jo? tak to tam se to pije často. Mm -hmm. ehm, já právě ještě jsem chtěla něco k, k těm indiánům jako takovým, ale teď mi, no, došla mi myšlenka vaším sugestivním pohledem. Máme tady před sebou na stole fotografie tkanin ty tkaniny vypadají, že jsou hodně staré. Vy jste mi řekl, že jsou to tkaniny z předkolumbovské éry, které jste vykoupil. Jak si můžete být tak jistý? No já jsem si samozřejmě moc jistý nebyl, ale když jsem je uviděl, tak přeci mám určité vzdělání i archeologicky, i když nejsem odborní na textilie, tak jsem jako zalapal po dechu, protože se mi zdali, ale hlavně, co, co mě v tom utvrdilo, byl ten hrobový zápach ten zápach z hrobů, protože ty textilie jsou uloženy v hrobech, ty mrtví jsou v tom zabalený někdy, nebo doprovázejí toho mrtvého na eh, cestě do záhrobí, takže ten hrobový zápach a ta plíseň mě přesvědčila, že to je pravý a proto těm vykradačům hrobů na který jsem narazil, tak jsem si říkal, to je to, já musím zachránit. Jak se člověk seznámí s vykradači hrobů? No a tak, kde? Tak to, jak, se, jak jsem takzvaně bloumal po těch horách a po těch vesnicích a po těch komunitách, tak jsem prostě s tím narazil, že to je moje cesta bloumat a narazit a uvidět. A tak jsem všechny moje peníze za to vydal. A pořád jsem si nebyl jistý, ale pak, když jsem přijel do Limy, tak jsem šel za významnými archeology na ministerstvu kultury, ty si na to vzali rukavice, protože hnedka viděli, že to je z hrobu, vzali si na to mikroskop a lupu a pak mi oznámili, ano, to je pravé, to má nevyčíslitelnou cenu. A já jsem to všechno věnoval Peru, peruánskému kulturnímu dědictví. Kolik to stojí a co vlastně všechno? Na co se dívám? Já mám pocit, že se dívám na nějaké staré pončo. Fotografie přede mnou a před Míslavem Zeleným jsou celkem dva, Správně čtyři, Správně je pět. to unku. Pončo to už je, to už se říká španělsky. Správně je to unku, že jo. Eh, jsou to textílie, jsou to unku, inské, předinské, parakaské, naskanské. Tohle to je eh, pás. Eh, Tohle to je válečná, ještě je válečná suknice, že jo. Jo takže to má všechno přes tisíc let a jako na černém trhu, kdybych to provez, jinak třeba by mě za to zavřeli, kdyby mě chytli na peruánský hranici, za to je okamžitě vězení tam. Hned. No jistě, to je, to, to je kulturní dědictví, dědictví, oni se snaží i sto let staré sbírky ve světě dostávat na zpátek. Takže jsem řekl, ne, to jim patří a když se se ptá přeci jenom, kolik by to stálo na černém trhu, tak řekli na naše koriny několik milionů, že jo? několik milionů. Říká Měslav Zelený, takže tohle uvidím za chvíli v muzeu v Limě. To bude v muzeu v Limě a bude tam navždycky u toho moje jméno. A to je pro mě další obrovská čest, kterou jsem letos získal. Etnolog a spisovatel Měslav Zelený je dnes hostem radiožurnálu těsně po svém návratu z dvouměsíčního pobytu v amazonském pralese a u indiánů, u kmenů, ke kterým se vracel po tolika letech. Vy jste v roce 2003 inicioval založení nadace Velká Amazonie s cílem chránit amazonské deštné pralesy a také amazonské indiány. S jakým výsledkem? S výsledkem, že po deseti letech jsem skončil, protože jako Mm. tyhle ty věci se těžko vysvětlují, a my těžko eh, můžeme tady mm, ne, bojovat. Eh, jo, je, Takhle, já jsem podporoval jejich studie, že jo. Tady se sbírali peníze a podobně, ale lidé zde chtěli vidět doklady, jak studují. No a to jako Indiáni někdy nezvládnou, že jo. jo čili tam se uviděl jste... ten střed těch civilizací, jo? jo. My, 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 my chceme potřebujeme vid... papíry. My potřebujeme papíry, my potřebujeme vidět, že jo, že opravdu tam chodí a že studuje, jak studuje. Čili na tom to více zkrachlo, že jo. Ten Indián není schopen se přizpůsobit těm našim požadovkům, tak raději nic nechce. A studuje? Anebo, nebo Ale tak jako někteří, ano, chodí už do školy a studují. A tohleto já chci i, e, jsem letos e, získal takovou e, takov, e, takový, takový dar. E, Věnovali mi dívku krásnou devítiletou Marisu. Jako manželku budoucí? A jako oni to vidí jako budoucí manželku, že za, za, tři roky už bude žena a mohl bych ji používat jako manželku. A já jsem si říkal v duchu, ale já už nemůžu mít stejně děti, že jo? Takže je mi to na nic, navíc manželka by to asi neskousla, ale hlavně sociálka by mě odvedla v klepetech, že jo? Tak jsem říkal, mé Marisu, ty budeš tady a já za rok, až půjdeš na střední školu, tak Chci, aby si šla na střední školu, budu ti platit a do životě ti budu platit studia, aby si vystudovala a jako učitelka se vrátila zpět ke svému kmeni. Hmm. Jak se vám tady, myslel, těch deset dnů po návratu z dvouměsíčního pobytu v pralese žije? Já toho mám plnou hlavu pořád. Já toho mám plnou hlavu. A vy tady ještě nejste. Já, to tady, já, mám plnou, já večer nemůžu usnout, protože pořád mi to lítá v hlavě. Jo, pořád mi lítají v hlavě ty textilie, pořád mi lítá v hlavě ta krásná Marisu, to je krásná holčička, že jo. A pořád mi lítá v hlavě, co ten řekl Cezar, jak tam padal, že je mrtvý. Já to pořád vidím a pořád v tom žiju a já, já těžko usínám. <laughs> Vědí o vás, když jste s nimi takhle ve spojení mentálně, když vlastně je nemůžete pustit? Já mám dojem, že my jsme pořád ve spojení. Já myslím, že se všemi těmi čtyřmi kmeny, s kterými já jsem žil, tak oni jako tenkrát ten Takuma, když zemře, tak ten jeho duch si mě přivolal. Že to se stalo před těmi pěti lety a to jsem taky nedovedl vysvětlit, že najednou já tam musím jít. Oni si mě přivolali. Takže jsou to věci neskuteční, ale já jsem čím dál tím víc jsem iracionál, protože vidím, že ty věci fungují a že to duchovná, ta síla toho ducha je mnohem silnější než síla nějaké materiální hodnoty. Mohlo by to fungovat i tady u nás, kdybychom chtěli? Já si myslím, že to fungovat nemůže, protože my jsme tady zavalení tou každodenní tím takem, že jo, těma složenkama, těma finančákama, berňákama, tím vším, těma pokynama, těma e, přihláškama, hláš, jo, my jsme tím zavolení, že tady, abychom přežili, tak my musíme plnit desítky a desítky věcí, takže my nemáme čas, bohužel, se, se od, oduševnit a proto já říkám, choďte do lesů, choďte do lesů, čím víc, tím líp a tam o samotě, důležitý o samotě, načerpejte ducha přírody. Je ta samota někdy tíživá, když si člověk připadá sám? Ne, já nikdy si nepřipadám tíživě, protože já jsem na těch svých cestách vždycky sám a vždycky jsem tam s někým, vždycky, vždycky tam najdu někoho. A proto mě přijímají, že jsem sám, to je taky důvod. Kdybych tam přišel v davu, no tak samozřejmě všichni utečou. Takže Můžu si ještě pořád představit 77 letého Atapanu, jak běhá někde po um, Andách? To se stalo. Sám. Já jsem, ano, sám jsem letos běhal po Andách ve výškách a kopcích a tam jsem nacházel, setkával se s těmi Indiány. Zažil jsem e, kečoánskou svatbu, zažil jsem kečovánskou mši, byl jsem na pohřbu, e, zahrabával jsem rakev. Že jo. Byl jsem na zádušní pši za zemřelého, že jo. Tancoval jsem ty bojové tance, čili to bylo neustále ten život toho osamocení byl plný těch indiánských reálí. Těším se, až si o tom přečtu v nové knize Mislava Zeleného. Doufám, že alespoň nějaké zápisky jsou. Mislave, děkuji za návštěvu, děkuji za důležitá slova a ať se vám daří. Ať se taky vám daří a choďte do lesu a dýchejte matku ピーロで。